Člověk je jediná živá bytost, která musí řešit problém své existence. Erich Fromm Jaká škoda, tak málo času a tolik zajímavého. Zítra už musím odevzdat práci. Vznik života na Zemi. Základní teorie. Vyvrácení kreacionismu jako možné teorie vzniku života na Zemi. Do poloviny 19. století byly otázky z oblasti lidských ideálů výhradní výsadou světových náboženství. V myslích lidí převládal kreacionismus, tedy názor o stvoření vesmíru a člověka Bohem. Rok 1859 se stal zlomovým. Od té doby věda a ti, kdo zprostředkovávají výsledky výzkumu široké veřejnosti, vezmou kontrolu nad ideály milionů lidí do svých rukou. Poté bude hlavní teorií, která určuje světonázor značného počtu lidí, teorie náhodného vzniku všeho živého na této planetě. A dokonce i člověka, slepou cestou evoluce. Tuto hypotézu předložil Charles Robert Darwin ve svém díle: O vzniku druhů přírodním výběrem. Je to zcela správné. Zbývá jen vybrat současné termíny, které popisují evoluci. To bude stačit k vyvrácení kreacionismu. Protože věda od darvinových dob pokročila hodně daleko, myslím, že všechny potřebné argumenty velmi rychle najdu. Začněme. Život na Zemi se objevil před více než 3,5 miliardami let. Je těžké přesněji určit okamžik. Dnes existuje osm vědeckých teorií vzniku života. První panspermie. Druhá spontánní vznik. Třetí prebiotická polévka. Čtvrtá chemická evoluce. Pátá černí kuřáci podmorské sopky. Šestá protobuniky. Sedmá Svět RNA 8. Endosymbioza první Panspermie Hypotéza o zavlečení života na Zemi z jiných vesmírných těles má mnoho autoritativních obhájců. Na tomto stanovisku stály velký německý vědec Hermann Helmholtz, švédský chemik Svante Arrhenius, ruský myslitel Vladimír Vernansky a britský fyzik Lord Kelvin. Ať už však byly jejich argumenty jakékoliv, zůstává otevřená otázka, jak se objevil ten život, který k nám přiletěl z vesmíru. Druhá, spontánní vznik. Je spontánní vznik vysoce vyvinuté živé hmoty z hmoty neživé. Například se předpokládalo, že mouchy vznikají v masem. mase. Tato teorie spontánního vzniku, sformulovaná ještě Aristotelem, byla ve středověké Evropě dominantní a přestala existovat po pokusech Louis pastéra, který dokázal, že i larvy much potřebují k vylíhnutí rodičovské mouchy. Spontánní vznik by se neměl zaměňovat se současnými teoriemi a biogenního vzniku života. Rozdíl mezi nimi je zásadní. Třetí, prebiotická polévka. Tento koncept úzce souvisí s klasickými experimenty, prováděnými v 50. letech 20. století Stanley Millerem a Haroldem Urim, kterým se podařilo dosáhnout statusu klasických experimentů. Vědci v laboratoři simulovali podmínky, které mohly existovat na povrchu rané země a získali některé aminokyseliny, cukry, lipidy a prekurzory nukleových kyselin. Čtvrtá. Chemická evoluce. Teorie popisuje, jak se jednoduché organické látky mění v prekurzory života vlivem vnějších faktorů. Základním konceptem je vodní a uhlíkový šovinismus, kdy voda a uhlík hrají klíčovou roli při vzniku a vývoji života. Pátá. Černí kuřáci. Podvodní sopky. Podle této hypotézy mohl život vzniknout v hlubinách oceánu, kde byl dostatek minerálů, tepla a energie pro rozvoj. Podvodní sopky mohly být zárodky života na planetě a sloužit jako základ pro rozvoj jedinečných ekosystémů. 6. Protobuňky. Jsou hypotetické buňky, které se objevily v raných fázích existence života na Zemi. Mohly se tedy skládat z kapiček hydrofobních lipidů. Tato protobuňka obsahovala prostředí chráněné membránou pro rozmnožování RNA nebo jiných molekul. 7. Svět RNA. Hypotéza světa RNA předpokládá, že RNA mohla být první molekulou života schopnou chemické evoluce. Makromolekuly RNA mohou uchovávat a přinášet informace a katalyzovat reakce. Studie ukazují, že molekuly RNA se mohou samoreplikovat a vyvíjet. 8. Endosymbioza Život na Zemi vznikl díky splynutí různých organismů. Chloroplasty a mitochondrie, zodpovědné za fotosyntézu a spotřebu kyslíku, jsou endosymbionty, bakteriálními buňkami, které byly pohlceny jinými organismy a zůstaly v nich žít. Tato hypotéza byla prokázána a rozšířena. Dnes je také uznávána jako mnohokrát prokázaná teorie. Zajímavé. To vše jsou současné vědecké teorie o vzniku a vývoji živé hmoty. Je jich hodně. Možná mají společné rysy. Pokusím se spojit teorie podle vývojových stádií evolučního procesu a ukážu, jak se v jednotlivých etapách vyvíjely nové formy života. Nejprve je však nutné oddělit teorie popisující místo vzniku života od teorií popisujících samotný proces. Jaký je rozdíl v tom, kde se zrodil život? Ve vesmíru nebo přímo na Zemi? Proces musí být stejný, protože zákony vesmíru jsou všude stejné. Proto mohu první dvě teorie hned zavrhnout. Jedná se o panspermii a spontánní vznik. Spontánní vznik byl po pokusech Luise Pastera odmítnut a o panspermii nebudu uvažovat, protože na Zemi musí probíhat stejný proces jako ve vesmíru. Pokud pochopím, jak to probíhalo na Zemi, tak přesně tak to mohlo probíhnout kdekoliv ve vesmíru. Co tady zbývá? Tak, zůstanou tři základní etapy. První etapa, náhodná syntéza organických molekul z anorganických chemických prvků. Sem patří teorie 3 a 4, prebiotická polévka a chemická evoluce. Druhá etapa, syntéza centrální informační struktury živé hmoty a vznik buňky. Jedná se o teorii 6 a 7. Třetí etapa, evoluce od prvobuňky k člověku. To je teorie endosymbiozy a vlastně i Darwinova teorie. A to je vše. Pro každou etapu mám teorii. Teď už jen musím schromáždit informace a s kreacionismem bude navždy konec. A k čemu je potřebný Bůh, když věda všechno vysvětlila? A ať už mě Alex neobtěžuje svou vírou, pošlo mu tuhle semestrální práci poštou a myslím, že tenhle problém vyřešíme navždy. Začnu prvním krokem Náhodná syntéza organických molekul z chemických prvků. To je klíčový krok evoluce. Potom už půjde všechno jako po másle. Nejjednodušší buňka mnohobuněční. Organismus, prvok, ryba a tak dále. Otázkám vzniku života na Zemi se věnuje hodně pozornosti. Všem je známo, že materiálním základem života jsou organické sloučeniny. Proto je jedním z klíčových problémů v otázce vzniku života chemická evoluce tedy vznik složitých organických molekul z jednoduchých anorganických sloučenin, a biogenní proces. Pomocí radiospektroskopických metod byla ve volném kosmickém prostoru prokázána přítomnost cihliček živé hmoty. Jsou to složité organické sloučeniny jako formaldehyd, kyanoacetylen a formamid. To vypovídá o tom, že Země mohla obsahovat organické sloučeniny, Již ve fázi svého formování. Většina teorií vychází z toho, že první fází byl vznik složitých organických sloučenin v atmosféře, hydrosféře a na povrchu Země z anorganických složek. Tato chemická neboli abiogenní etapa předcházela biologické, která zase začala po vzniku buněk. K přeměně stabilních anorganických molekul na organické je potřeba energie. Jejímž zdrojem by podle vědců mohlo být v této fázi sluneční záření, včetně ultrafialového záření, radioaktivní rozpad nestabilních izotopů prvků zemské kůry, elektrické výboje, blesky, srážky s meteority a vulkanické procesy. Předpokládá se také, že to byly fotochemické procesy, chemické reakce, které jsou iniciovány působením elektromagnetických vln. Které vedly k tomu, co se považuje za přeměnu anorganických sloučenin na organické v různých prostředích. Za předpokladu, jaké by tyto primární podmínky mohly být, se je vědci pokusili znovu vytvořit v laboratoři. Laboratorní pokusy prokázaly možnost syntézy organických sloučenin, včetně aminokyselin, ze směsí jednoduchých anorganických sloučenin při působení zdroje energie. Američtí biochemici. Stanley Miller a Harold Urey, tak podrobili různé směsi plynů H2 plus CH4 plus NH3 cirkulující nad vařící vodou působení elektrických výbojů. Výsledkem byl nález močoviny, metyl některých organických kyselin a pouze šesti aminokyselin. Při nejmenším v určitých fázích vývoje existovala možnost vzniku oblasti se zvýšenou koncentrací těchto jednoduchých organických sloučenin. Přesto mechanismus syntézy složitějších organických molekul, ať už v primární atmosféře nebo v experimentech popsaných výše, nebyl definitivně určen. Ano, ano, ano. Mechanismus není určen. Co to znamená? Že nemohou vysvětlit úplně první etapu z hlediska exaktního vědeckého důkazu? To je velmi špatně. Všechny další kroky evoluce vysí ve vzduchu. Co tedy máme? Někteří věci tvrdí, že ke vzniku života přispělo ultrafilové světlo. Ale ultrafilové lampy zabíjejí bakterie. ne Nenadarmo vysí ve všech nemocnicích. A jiní věci tvrdí, že ano, ultrafilové záření je ničivé, takže život vznikl v hlubinách oceánu poblíž sopek, černých kuřáků. To je divné, nemají jednotný názor. No, řekněme, že je jasné, jak se v této prapolevce objevily primární cihličky života aminokyseliny. Z nichž se skládají bílkoviny. Jak ale překlenout propast mezi aminokyselinou a bílkovinou, která je nositelem dědičné informace zakódované v DNA? Kdo naučil bílkoviny tuto informaci uchovávat a přenášet? Co přimělo cihličky vytvořit továrnu? To je otázka. Dnes jsou nejpopulárnější teorie, podle nichž život na Zemi vznikl za zvláštních geochemických podmínek, a to buď v blízkosti horkých pramenů na dně oceánu nebo v baheních kotlích v blízkosti sopek. Existence organické hmoty je však důležitou, nikoli však postačující podmínkou pro vznik života na Zemi. Pro úplné vysvětlení teorie vzniku prebiologické formy života je nutné vyřešit problém přesné replikace bílkoviných struktur. Proč je řešení tohoto problému tak důležité? Protože bílkoviny hrají hlavní roli v regulaci metabolismu v různých buňkách organismu. To znamená, že existence živé buňky bez bílkoviných struktur je nemožná. Podle teorie akademika Alexandra Ivanoviče Oparina by dalším krokem na cestě ke vzniku bílkoviných tělísek mohl být vznik takzvaných koacervatových kapiček molekul obklopených vodním obalem. Vodní obal organických molekul získal přesné hranice a oddělil molekulu od obklopujícího vnějšího prostředí. Koacervatové kapičky mohly vznikat i při prostém smíchání různých polymerů. V takovém případě se polymerní molekuly samovolně skládaly do více molekulárních útvarů, které byly schopny absorbovat látky zvenčí jako otevřené systémy. Když byly do koacervatových kapiček zavedeny katalyzátory, včetně enzymů, probíhaly v nich různé reakce, zejména polymerace monomerů pocházejících z vnějšího prostředí. Díky tomu byly kapičky schopny zvětšovat svůj objem a hmotnost a následně se štěpit na ceřiné útvary. V důsledku toho mohly růst koacerváty. Dále kapičky koacervátů procházely přirozeným výběrem, který zajišťoval jejich evoluci. Nyní je Oparinova Holdanova teorie považována za zastranou, protože nedokáže vysvětlit takovou vlastnost živého organismu, jakou je rozmnožování. Ve vědecké diskuzi byla Oparinova Holdanova teorie nahrazena hypotézou RNA světa. Kapky koacervá, to je správně. Ale proč nikdo nevysvětlí, odkud se tyto bílkoviny vůbec berou? Dobře. Předpokládejme, že nějak vznikl řetězec aminokyselin, ale ten se musí spojit ve správném pořadí, aby se bílkovina nejen srážela v prostoru, ale také aby mohla projít chemickou reakcí. Chápu, kde se vzaly bílkoviny v laboratoři, ale kde se vzaly v chemické polévce před miliardami let, kdy na Zemi nebylo nic živého, to nechápu. Musí proto přece existovat nějaké vysvětlení. Je známo, že prvním základním krokem k živému je vznik nosiče informace a mechanismu pro duplikaci této informace tedy interakce DNA, RNA a proteinů. To je ovšem velmi složitý systém. Kde se vzal v prapolévce? První molekulární systémy byly nejspíše izolovány od okolního prostředí různými způsoby. Skupiny molekul se mohly například držet pohromadě na prachových částicích nebo na nějakém povrchu minerálu. Je však možné, že již v té době měly nejprimitivnější systémy skutečný membránový obal. Podobně jako současné buňky. Co však bylo uvnitř těchto buněk? Ukázalo se, že se o roli nádivky hlásí molekuly RNA. Nyní se termín svět RNA vyskytuje v mnoha publikacích o vzniku života a stal se téměř ukřídleným slovem, stejně jako termín prapolévka. Teorie světa RNA, přesněji řečeno hypotéza světa RNA, předpokládá, že právě tato molekula dala vzniknout životu. Konec konců to byly právě tyto molekuly, které by se dokázaly nejen rozmnožovat, ale také provádět všechny ostatní reakce nezbytné pro existenci buňky. Samotná DNA ani bílkoviny sami o sobě toho nebyly schopny. Čím hlouběji se vědci do studia této molekuly nořili, tím častěji objevovali dříve neznámé funkce RNA. Nejpřekvapivější byl objev schopnosti RNA urychlovat chemické reakce v živých systémech, Tedy působit jako katalyzátor. Kromě toho mohou být RNA také nositeli dědičné informace. Samozřejmě, úplný obraz je třeba teprve rekonstruovat, protože zůstalo mnoho nevyřešených otázek, například, proč současný svět není světem RNA. Jak proběhl přechod? Vědci předpokládají, že zřejmé dávné RNA začaly používat molekuly bílkovin jako pracovního nástroje. Takové RNA se také staly schopnými syntetizovat užitečné molekuly z okolního prostředí pro své vlastní účely, přičemž získali výhodu rozmnožování. A pak podle vědců s pomocí evoluce vznikl aparát transkripce a translace a postupně přešla odpovědnost za katalýzu na bílkoviny a za ukládání informací na DNA. Tyto nástroje se ukázaly být natolik výhodné, že vytlačili své pány z mnoha oblastí činnosti. Je zcela nepochopitelné, odkud se vzala tato primární membrána, která drží vše pohromadě. Kde jsou laboratorní experimenty, které ukazují, jak vznikla? A nejdůležitější otázkou je, odkud se vzala samotná RNA v těchto primárních buňkách? Kde je reakce jejího vzniku z anorganických sloučenin? A na úkor čeho podporovala svůj život, když se údajně rozmnožovala sama? Kdo naučil RNA vyrábět si vlastní pracovní nástroje a jak potom převzali vládu bílkoviny a DNA? Mají svůj vlastní rozum? Takže v první etapě jsou samé otázky. Neexistuje jediné jasné vysvětlení, jak k tomuto zásadnímu kroku evoluce došlo. Co dělat? To je co? Dává to Alexovi šanci. Dobrá, podívejme se, co říká věda na další etapu evoluce od složitých bílkoviných molekul k primární živé buňce, která umí udržovat homeostázu – Živit se a rozmnožovat se. Dobrá. Předpokládejme, že již máme hlavní molekulu živé buňky, nositelku dědičné informace DNA a řekněme mechanismus pro kopírování této informace. Jak se ale z buňky stal jeden celek? Co na to říká věda? Nejprve musím pochopit, jak je buňka uspořádána. Co je tedy jednoduchý jednobuněční organismus? Vznik jednobuňky. Struktura jednobuněčného organismu je nekonečně složitá. Například escherichia coli. Má velikost do 3 mikrometrů. Pro pochopení jsou to 3 tisíciny mm. K tomu, aby mohla žít, tedy být autonomní, vyvíjet se a rozmnožovat, potřebuje takový organismus 4400 genů. Nebo jinými slovy, asi 4,6 milionů písmen, která vše v této buňce popisují. A tak musí být tato písmena schromážděna ve velmi přesném smysluplném pořadí a musí být na místě chráněném před vnějšími vlivy uvnitř složité membrány. Buňka se musí množit, proto je potřeba mechanismus pro přepis písmen z jazyka DNA do jazyka RNA, která popisuje vnitřní strukturu buňky, a mechanismus překladu z jazyka RNA do jazyka bílkovin. Tento složitý systém je schopen produkovat nejméně 4400 různých typů bílkovin, nezbytných pro celý životní cyklus buňky dýchání, pohyb, výživu a rozmnožování. A všechno toto vybavení je určeno jen pro primitivního jednobuněčného prvoka. A to ani nemluvíme o tom, jak tento tvor analyzuje své okolí a přijímá řešení. Působivé. Zvlášť když si uvědomíte, že všechny organismy a lidské tělo se rodí z jediné buňky. Ale to už je zralý organismus. Jak se to všechno mohlo spojit a začít spolupracovat, aby mohl pokračovat život? Kde je ukrytý montážní mechanismus? Je třeba pochopit, co říkají vědci o náhodném vzniku živé buňky a formování její struktury. Fred Hoyle, slavný britský astronom a kosmolog, Člen Londýnské královské společnosti ve své knize Evoluce z vesmíru píše: Pravděpodobnost náhodného získání 2000 buněčních enzymů po 200 aminokyselinách je 10 na minus -40 000. Je to absurdně malé číslo, i kdyby celý vesmír byl organickou polévkou. Skutečně, pokud se pokusíte vypočítat tuto hodnotu na kalkulačce, a určit takovou pravděpodobnost v číslech, dostanete nulu. Pravděpodobnost syntézy jedné bílkoviny složené z 300 aminokyselin je jedna šance na 2 x 10 minus 390 mocniny. To je zanedbatelně málo. Snížíme-li počet aminokyselin v bílkovině na 20, pak počet možných kombinací syntézy takové bílkoviny bude 10 na 18 mocninu. To je jen o řád větší než počet sekund za 4,5 miliardy let. Je snadné vidět, že evoluce na Zemi prostě neměla čas protřídit všechny možnosti a vybrat tu nejlepší. Pokud vezmeme v úvahu, že aminokyseliny v bílkovinách jsou spojeny v určitých sekvencích a ne náhodně, pak pravděpodobnost syntézy molekuly bílkoviny bude stejná, jako kdyby opice náhodou napsala jednu ze Shakespeareových tragédií. Molekula DNA se skládá z 50 až 245 milionů spojených párů nukleotidů. Pokud na tyto obří molekuly aplikujete teorii pravděpodobnosti, pak ani slovo nemožné nebude stačit. Když v procesu vývoje živých věcí postoupíme o jeden stupeň výše, můžeme vidět, že jedna molekula sama o sobě nemá žádný význam. I ta nejmenší bakterie, Mycoplasma hominis, H39 obsahuje 600 typů bílkovin. V tomto případě budeme muset aplikovat teorii pravděpodobnosti na 600 typů bílkovin. Nikdy předtím jsem nepřemýšlela o tom, jaká je pravděpodobnost spontánního vzniku buňky. Ohromuje ten fakt, že doba existence naší planety by nebyla dostatečně dlouhá na to, aby vznikla náhodou. A to ještě není všechno. Sestavení buňky je polovina úspěchu. Musí ještě ožít. To znamená živit se, vyvíjet a množit se. A to je možné jen za určitých podmínek okolního prostředí. Četla jsem, že složitost procesů, které probíhají v jedné buňce, je srovnatelná se složitostí řízení celého vesmíru. Zajímalo by mě, kdo tedy tak moudře řídí život buňky a dokonce celého vesmíru. Kdyby se jednoduchá buňka živého organismu zvětšila do průměru 20 kilometrů a vypadala jako obří balón, schopný pokrýt Londýn nebo New York, viděli bychom objekt, jehož složitost konstrukce nemá obdoby. Viděli bychom podobu automatizované továrny, větší než město a vykonávající téměř tolik jedinečných funkcí, jako všechna průmyslová odvětví, organizovaná člověkem na zemi. Tato továrna by navíc měla jednu vlastnost – Kterou nemá žádný z našich nejmodernějších strojů. Je to schopnost se během několika hodin celá reprodukovat. Předpokládá se, že tato struktura vznikla náhodnými procesy. Lze zjistit, že téměř všechny charakteristiky našich špičkových technologických nástrojů mají svou analogii v bunice, umělý jazyk a dekodovací systémy databáze pro ukládání a vyhledávání informací, řídící systémy pro automatickou montáž dílů a součástí, korekční bezpečnostní zařízení, sloužící ke kontrole kvality, montážní procesy založené na principech montáže a modulární konstrukce. Všechny procesy probíhající v buňce jsou chemické. Kde se však skrývá informační mechanismus řízení a regulace Páni, samé otázky. Kdy začnou odpovědi? Kdo stvořil buňku? A proč se z buňky postupně vytvářejí tak odlišné a složité biologické systémy? Jak buňka chápe, v co se má proměnit? Vždyť jde o informační proces a buňka je vlastně chemická továrna, ale řízení a informace to je úplně jiný pohled. Zajímalo by mě, co říkají současní vědci o vztahu mezi informací a biologií. Možná zde najdu odpověď na svou otázku. Jak poznamenává Hubert Joky, genetická informace je zlomkový, lineární a digitální systém. Je překvapující, že technologický aspekt teorie informace a teorie kódování existuje v živém světě již nejméně 3,85 miliardy let. Jak mohla příroda před 3,5 miliardami let sama vytvořit tento superkomplexní systém? ještě před objevením života na Zemi, tedy před tím, než začal fungovat selekční mechanismus. Jak mohl tento kód, který je jediným klíčem k životu na Zemi, vzniknout sám od sebe, fungovat od počátku a od té doby se nikdy nevyvíjet? Všechny tyto otázky zůstávají nezodpovězeny. Doktor biologických věd Petr Petrovič Garjajev provedl podrobnou analýzu modelu genetického kódu, a dospěl k závěru, že DNA, RNA a bílkoviny jsou skutečně texty v pravém slova smyslu. Embryo, vyvíjející se z jediné buňky, zigoty, má pro své buňky určité textové instrukce, jak se mají chovat a co mají dělat. Nejedná se však o úplné pokyny. Představte si, že stavíte dům a máte k dispozici textové popisy všech stavebních materiálů, jejich množství, hmotnost, barvu. Konzistenci, pevnost a tak dále. Neexistují však plány domu a bez nich dům nepostavíte. Stejné je to při stavbě těla člověka, zvířete, rostliny a tak dále. Je zapotřebí četných a různých plánů. Kde jsou a co představují? Tyto plány jsou chromozomy. Chromozomy jsou molekuly DNA stočené do spirály. Chromozomy každé buňky jsou holografickým nanobiopočítačem řídícím strategické procesy vývoje organismu a jeho udržení v normě i v dospělém stavu. Jinými slovy vidíme nelineární opakování tého jevu. Funkce struktury v různých měřítkových dimenzích. Vzniká jednoduchá a správná myšlenka, že genetický aparát, stejně jako všechny organismy, jsou výsledkem tvoření stvořitele. Petr Boha. Holografické a informační struktury. To jsou programy vývoje buněk. Je to pochopitelné. Dejme tomu, že ano. Ale pokud existuje program, pak musí existovat i programátor. Jak tady mám nyní se všemi těmito znalostmi vyvrátit kreacionismus? I druhá etapa se ukazuje jako neúspěšná. Mou jedinou naději je Darwin a jeho teorie přirozeného výběru. Za celou dobu biologických experimentů museli věci jistě vytvořit alespoň jeden nový druh živých bytostí. To plně potvrdí evoluční teorii. Pokusím se takový experiment najít. Ale zatím dvě nula ve prospěch Alexe. To je číslo. Opravdu budeme muset vyjednávat. Ve 20. letech minulého století, před více než stolety, byla v laboratoři genetiky Ústavu experimentální biologie provedena první studie na světě. Jejímž účelem bylo potvrdit správnost evoluční teorie Charlesa Darwina. V průběhu této studie se testovalo nasycení přírodních populací drozofil od stomilek, dědičnými změnami, mutacemi. Výsledkem bylo, že nebyl získán ani jeden užitečný znak a nebyl vyšlechtěn žádný nový druh. Znamená to, že teorie přírodního výběru je chybná? Jak řekl profesor biologie Michael Pittman. Nespočet genetiků mnohokrát podrobilo mouchy nejrůznějším mutacím. A co? Získali díky tomu člověka? Bohužel ne. Jen některé z příšer, které genetici vytvořili, byly schopny pokračovat ve své existenci mimo nádoby, v nichž byly chovány. Mouchy, které byly zmutovány, buď okamžitě uhynuly, nebo byly poškozené, nebo se staly neplodnými. Michael Pittman, profesor biologie, fyziologie rostlin na Univerzitě v Sydney. Ale, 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 co to je? Za sto let ani jeden nový druh a ani jedna přechodná forma. Jak je to možné? Kdyby evoluce vybírala naslepo, bez plánu, pak bychom museli být zavaleni neúspěšnými druhy a nepovedenými pokusy, odmítnutými evolucí těchto smolařů, kteří se nevešli na trh musí být mezi archeologickými nálezy většina. Představte si inženýra, který sedí v továrně a slepě probírá varianty konstrukce automobilu. Nasadí tři, čtyři nebo sedm kol, dva motory, tři sedadla na střeše, světla vzadu a vypouští tyto zrůdy na běžící pás. Musí je přece vypustit do světa, aby prošly přirozeným výběrem. Měli bychom být těmito nepovedenými monstry prostě zavaleni. Nejsou však v archeologických vrstvách ani v současných laboratořích. Jejda, a Alex mi řekl, že opravdu existují biologické systémy, z nichž nelze vyjmout jediný šroubek. A tehdy to šlo mimo mne. Skutku, jak mohly vzniknout? Motor schopný dosáhnout rychlosti až 100 000 otáček za minutu, který se sám opravuje a jako palivo používá univerzální energii ATP. Tento motor má podobnou konstrukci jako elektromotor. Mohlo by takové zařízení vzniknout samo od sebe? V procesu evoluce? Právě tuto otázku si v roce 1988 položil doktor biologie Michael Behe. Do biologie zavedl pojem neredukovatelný systém. Systém, jehož všechny části jsou současně nezbytné pro zajištění jeho fungování, a odstranění byt jediného prvku, vede k úplnému selhání systému. Závěry Michaela Beheho v knize Darwinova Černá skřínka 1996 jsou následující. Byčíkový motor bakterií je nedělitelný systém složený z více než 40 částí, přičemž absence byt jediné z nich by vedla k naprosté nefunkčnosti systému, což znamená, že tento systém nemohl vzniknout přirozeným výběrem. Některé z těchto mechanismů se otáčejí rychlostí 100 000 otáček za minutu a jsou zabudovány do senzorového mechanismu pro zpětnou vazbu s okolním prostředím. A přestože se točí tak rychle, stačí jim čtvrt otáčky, aby se zastavili. Zastaví se a začnou se točit na druhou stranu rychlostí 100 000 otáček za minutu. Stejně jako přívěsné lodní motory se skládají z mnoha částí, které zajišťují jejich funkci. Bičíkatá bakterie má dva převodové mechanizmy. Chladící mechanismus pracuje pomocí protonové síly. Má stator, rotor, hnací hřídel, vrtuly a fungují jako součásti normálního motoru. Tyto součásti tak nepojmenováváme kvůli pohodlí. Ony právě tak fungují. Podobných výsledků dosáhl i Scott Minnick. U bičíkatých bakterií našel stejných 40 složek. Z nich 30 je jedinečných a nelze je převzít odinut. To znamená, že dříve nebyly nalezeny v žádném živém organismu a nebyla možná jejich dědičnost. Existence žádného přechodného druhu nebyla zjištěna, ale i kdyby se všechny části našly, složitost sestavy zůstává pro zastánce evolučního vývoje nevyřešeným problémem. Od tohoto objevu se vědci snažili pochopit, jak mohl rotační motor vzniknout přirozeným výběrem. Dosud nikdo nebyl schopen podat jasné vysvětlení. Motor s více než 40 samostatnými částmi se sformoval sám od sebe? Není to vtip. Opravdu, jak by něco takového mohlo vzniknout samo od sebe? Vždyť z hlediska Darwinovy evoluce musel být takový motor sestaven postupně, protože podle jeho teorie se všechny strukturální změny v organismu hromadí po dlouhou dobu prostřednictvím přírodního výběru. Co tedy dělat? Dobrá, tento fakt prozatím ponechám stranou. Ale je zajímavé, existují v přírodě ještě jiné podobné systémy, ze kterých nelze vyhodit ani jednu součástku? Dalším pozoruhodným představitelem neredukovatelného systému je brouk prskavec. Tento malý hemis je chodící živý plamenomet, ve svém těle má speciální zásobníky, ve kterých se hromadí takové látky jako hydrochinon a peroxid vodíku. V případě nebezpečí je tato směs vytlačena do úzké chodbičky, kde je obohacena o speciální enzymy. Výsledkem je chemická reakce s uvolněním velkého množství tepla. Bojová směs se zahřeje na přibližně 100 stupňů a poté je vroucí prout vymrštěn směrem k agresorovi. Zastánci kreacionismu tvrdí, že tak složitá živá chemická továrna se mohla objevit pouze přímo sestavená. V opačném případě by byl brouk jednoduše roztrhán na kusy. To znamená, že podobně jako v případě motoru byčíkatých bakterií byl tak složitý mechanismus vytvořen najednou nějakým geniálním konstruktérem. Zajímavé. Vypadá to? Kdyby chtěla vytvořit motor, jaký je u byčíkové bakterie nebo plamenomet jako u brouka prskavce od nuly, bez jakéhokoliv návodu nebo znalostí, jak dlouho by mi to trvalo. A možná to ještě nejsou ty nejsložitější biologické systémy. Zajímalo by mě, kolik železné rudy a dalších materiálů by se muselo protřepat ve speciálním mixéru, aby z toho všeho vzniklo BMW M3. Alexovi by se líbilo. Myslím, že by ho sám vyrobil rychleji, protože pokud budeme čekat na evoluční proměny, nebude stačit nejen náš život, ale nebude stačit život celého vesmíru. A na co nám pak bude potřebné tohle BMW? A kam v něm pojedeme, když nebude existovat samotný vesmír? Ano, v těchto buněčných systémech je vše přesně vyladěno a seřízeno na každý zlomek milimetru, jako v motoru moderního automobilu. Sebe menší změna v něm nás místo příjemného výletu do přírody dovede do autoservisu. A obecně, pokud budeme pokračovat v této analogii, tak by se BMW mělo při jízdě po silnicích proměnit v Bugatti. Čím déle s ním jezdíte, tím je auto skvělejší. To je nesmysl. Faktem ale je, že v živé přírodě musí stále existovat mechanismus, který mění jeden druh na druhý. Jinak bychom viděli jen ty nejjednodušší organismy. Darwin říkal, že je to mechanismus evoluce. Když přežívají nejschopnější jedinci, tak v průběhu generací se u nich nahromadí spoustu změn, které vyústí v nový druh. To je ten mechanismus. Právě zde je třeba hledat klíč k evoluci všeho živého. Nyní je třeba zjistit, jak se změny v genetické informaci hromadí a budu mít alespoň jednu uzavřenou položku ze svého plánu. Takže vybojuji od Alexe zpět alespoň jeden bod. V 70. letech 20. století objevili akademici Jurij Petrovič Altuchov, Jurij Grigorievič Ryčkov a Leonid Ivanovič Koročkin. Zákon genetického monomorfismu. Tento zákon říká, že v organismu existují monomorfní a polymorfní geny. Studie ukázaly, že monomorfní geny, které tvoří asi dvě třetiny celého genomu, jsou v různých organismech zcela odlišné a jakákoliv jejich změna je fatální. Jakákoliv změna v monomorfním genu tedy vede buď k tomu, že se organismus nebude moci vyvíjet již v embryonálním stádiu, nebo k tomu, že nově narozený tvor nebude schopen přežít vlivem přirozeného výběru. Polymorfní geny umožňují měnit a kontrolovat drobné rysy druhu, takzvané adaptivní, neboli přizpůsobivé vlastnosti, jako například u různých plemen psů, jako je délka končetin, barva a hustota srsti, výška, hmotnost a tak dále. Ale přesto pes je stále pes. Objev tohoto zákona ukazuje, že kumulace genetických změn je možná pouze v rámci druhu. Jakékoliv změny v monomorfních genech, které se týkají životně důležitých funkcí a odlišují daný druh od jiných druhů, jsou však smrtelné. Tím je dan zákaz přechodu jednoho druhu na jiný. To znamená, že pes jako druh se nikdy nemůže stát kočkou nebo koněm. Vnitrodruhové rozdíly však mohou být velmi významné. Projevují se u velkého počtu plemen. Jurij Petrovič Altuchov a jeho kolegové po studiu genetických procesů v přírodních populacích živočichů a rostlin a rovněž paleontologického materiálu ukázali, že jakýkoliv populační celek má pozoruhodnou stabilitu v čase a prostoru. A této stability je dosaženo během několika generací po rozložení populace v dané oblasti, aniž by byla ponechána možnost dlouhodobých. A postupných makroevolučních změn. To je škoda. Teď i Darwin selhal. Někdo zabudoval do molekul DNA pojistky, které znemožňují, aby se žába stala princeznou. Co mám dělat? Možná existují nějaké současné analogie Darwinovy teorie, které berou v úvahu nejnovější vědecké poznatky a konec konců mohou vysvětlit, jak vznikla živá buňka se svou složitou strukturou. Vědci si položili otázku: jak se v procesu evoluce objevily velmi složité struktury? uvnitř současných buněk. Pro vyřešení této otázky předložili endosymbiotickou teorii. Jde o to, že struktury, jako jsou mitochondrie u živočichů a chloroplasty u rostlin, plní v buňce klíčové funkce. V mnoha ohledech se podobají buňkám bakterií. Proto vědci vysvětlují vznik mitochondrií a chloroplastů s dařilou symbiozou některých hypotetických volně žijících bakterií s buňkami předků živočichů a rostlin. Tyto bakterie zpočátku začaly žít u vnitřní buňky a pak se v procesu evoluce proměnily v tyto buněčné struktury, které se těsně včlenily do metabolismu hostitelské buňky. Vymysleli to jistě zajímavě. Tato teorie je postavena na interakci již existujících buněk, ale nevysvětluje samotný fakt jejich vzniku. A i to tak zní, jako by se vědci snažili napasovat své hypotézy na fakta. A tolik práce jsem si dala a výsledek žádný. Možná ještě existují nějaké moderní teorie, které jsou vhodnější. Syntetická evoluční teorie je moderní evoluční nauka, která zahrnuje jak darwinismus, tak nejnovější vědecké poznatky, například genetiky a ekologie. Podle této teorie je evoluce založena pouze na polymorfních genech, zodpovědných za adaptaci a rozhodující roli hrají bodové mutace. Avšak jakékoliv narušení monomorfních genů je smrtelné. Proto vznik nových druhů může probíhat pouze prostřednictvím velkých systémových reorganizací monomorfní části genomu bez narušení samotných genů, tedy prostřednictvím hybridizace. Základem tohoto procesu je spojování genetického materiálu z různých buněk do jedné buňky pozorováno u rostlin, ryb a ještěrů, a polyploidie, je několikanásobné zvýšení počtu chromozomů v rostlinných nebo živočišných buňkách. Proces tvorby nebo získávání hybridů je proces, při kterém vlivem řady stresových faktorů, jako je vysoká nebo nízká teplota, ionizující záření nebo chemické látky, dochází k mnohonásobnému zvýšení počtu chromozomů v jedné buňce. Přičemž se však buňka nedělí na dvě. Ale jelikož jsou monomorfní geny nezměněné, tak druh zůstává stejným druhem. Proto mechanizmy hybridizace a polyploidie nemohou vysvětlit veškerou rozmanitost živočišných a rostlinných druhů. Takže ani v moderních teoriích není nic zajímavého. Poslední nadějí je nyní archeologie, pokud se nám podaří najít postupnost transformace jednoho druhu od jeho nejjednodušších forem. Je složitějším. Pak máme evoluce zaprokázanou, to znamená, že k ní docházelo. Zkusím, jestli se mi podaří tento materiál najít. A co je tohle, je to ještě zajímavější. Vědci nejenže nedokážou vysvětlit, ale nechtějí ani brát v úvahu archeologické nálezy, které neodpovídají jak Darwinově teorii, tak i oficiálně přijaté chronologii vývoje flóry a fauny. Má se za to, že dinosauři vyhnuli asi před 60 miliony let a že předkové člověka se postavili na nohy asi před sedmi miliony let. To znamená, že dinosauři a lidé se nemohli střetnout. Jak tedy vysvětlit tyto artefakty? Petroglyfy. Sochy. Malby. mozaiky. Dalším kamenem úrazu jsou nálezy dinosaurích stop po celém světě. V jejichž blízkosti se nacházejí stopy lidské. V Texasu v korytě řeky Paláxie, v takzvaném údolí obrů, se nachází největší naleziště dinosaurích stop na světě. V roce 1930 zde K. Sternberg objevil asi 400 dinosaurích stop. Unikátnost těchto stop spočívá v tom, že v jejich těsné blízkosti byly nalezeny stopy člověka. Podle rozmístění stop to vypadalo, že člověk pronásledoval dinosaura. Americký geolog dr. Cecil N. Dogerty upřesnil, že na místě se nachází velké množství dinosaurích stop různých druhů. A všude v jejich blízkosti jsou otisky lidských nohou. Tato zjištění jsou podrobně popsána ve zprávě geologa doktora Billyho Caldwella a biologa Jacka Fleminga. Jack Fleming sdělil, že oficiální věda nespěchá s uznáním a podrobnějším zkoumáním těchto nálezů. Raději je prostě ignorují. Tím spíše oficiální věda nebude brát v úvahu skamenělé koleje od kolových vozidel. Vedle dinosauřích stop, které byly nalezeny při paleontologickém výzkumu v Brazílii, poblíž města Sousa, podle předběžných údajů jí jsou staré několik milionů let. Stopy po vozidlech staré miliony let? To zcela boří moderní geochronologickou škálu. Vidím vyvrácení evoluční teorie pomocí faktů a archeologických nálezů. Takže co mám v závěru? První etapa: náhodná syntéza organických molekul z chemických prvků, prebiotická polévka a chemická evoluce. Nebyly nalezeny žádné důkazy. Druhá etapa: syntéza centrální informační struktury živé materie a vznik první buňky. Nebyly nalezeny žádné důkazy. Třetí etapa: vývoj od prabuňky k člověku, teorie endosymbiozy a vlastně i Darwin. Žádné důkazy nebyly nalezeny. Ukázalo se, že jsem nenašla ani v jedné z etap žádný důkaz evolučního vývoje života na Zemi. Co mám tedy dělat? Když splním úkol a uvedu důkazy, které jsou přitažené za vlasy, abych získala zápočet, jak se budu dívat Alexovi do očí? Vždyť mi mnohokrát říkal, že pro evoluci neexistují žádné důkazy. Že všechno na světě je stvořeno Bohem a já tomu nevěřila. Co mám dělat? Takže napíšu vše, co jsem se dnes dozvěděla. Vždyť je to pravda. Ukazuje se, že neexistuje žádná náhoda. Ale existuje život v celé své neuvěřitelné složitosti, plnosti a kráse. Život je přísně plánovaná a cílevědomá činnost. Teď jsem o tom přesvědčena. Alex měl pravdu. To znamená, že všechno má stvořitele. Znamená to, že i já jsem jim byla stvořena. K dnešnímu dni jí jsou všechny informace o vzniku života na Zemi Veřejně dostupné. Volba je na každém. Zda se spokojí s klamem, nebo najde pravdu. Není to tak dávno, co více než 600 vědců z celého světa podepsalo výzvu k vědecké komunitě, aby přehodnotila evoluční teorii, kterou představil Charles Darwin. Odborníci v oblasti biologie, chemie, fyziky a matematiky ze Spojených států a několika evropských zemí otevřeně vyjádřili svůj skeptický postoj k chápání zákonů evoluce, které dosud dominují v našem světě. Bez pravdy nelze žít. Pravda, to je život.